V daleké Alexandrii žil kdysi znamenitý krejčí, jenž své učedníky vychovával vlídným slovem i pádnou rukou. Vycvičil z nich tovaryše, kteří se mu v umění málem vyrovnali. Žil si dobře a nebýt Labakana, dalo by se říci, že i šťastně a spokojeně. Zpropadený Labakan. Bez něho by moje služba v tomhle domě byla mnohem snazší. A kdože byl ten Labakan, kvůli kterému si dobrá víla tak upřímně posteskla? Nejlepší z tovaryšů. Jehla se mu v hbitých prstech jen míhala. Všechna tajemství krejčovského řemesla měl v malíčku. I přání zákazníků uměl vyhovět, aniž by se zpronevěřil dobrému vkusu. Ale docela v pořádku to s ním přece jen nebylo. To v skutku ne. Někdy šil jako divý, že se mu jehla v ruce div nerozpálila. A jindy zas jen tak seděl, díval se do stropu a myslel Bůh ví na co. Podívej, Fatimo, Labakan už zase spí. Vždyť má oči otevřené, tatínku. Ale já ho znám, ten umí spát jako zajíc. Labakane, opravdu spíš? Odpouštím ti tvou drzou otázku, Fatimo. Pro tvé neskušené mládí i pro stav, kde jemné mravy jsou něčím neznámým. Děkuji vám, vaše veličenstvo. A nyní odejdi a zanech mě mým myšlenkám. Zajisté, výsosti. Můžu ale vědět, o čem přemýšlíte? Obávám se, že bys tomu nerozuměla. Máte pravdu, vaše vznešenosti. Jsem jen obyčejná krejčovská dcerka. Ach jo, tady mi někdo nerozumí. Ani to neočekávám. A teď jdi a pana mistra můžeš vzít sebou. Co si to dovoluješ, ty? To nic, tatínku. Kdo si myslíš, že jsi? Nechápu. Proč je ten člověk tak popudlivý? Držte mě, nepouštějte mě k němu, on neví, já ti to povím. Kde mám svůj krejčovský metr? Tatínku, zadrž, vždyť je to jen hra. Labakan předstírá, že je princ a já, že mu to věřím. Pěkná zábava dělat ze sebe něco, co není. Je snad špatné být krejčím? Je to nejlepší řemeslo na světě. A nejdůležitější. Oblékat lidi, to není jen tak. Šaty přece dělají člověka. Poslouchám vás, pane mistr, a nestačím se divit. Co je na tom pěkného? Rozpíchat si prsty, hrbit hřbet, kazit si oči a klanět se zákazníkům. Uměl bych si představit snadnější živobytí. Jen si hleď poctivé práce a nezapomeň na své rodiče. Ti si utrhli od úst, aby tě mohli dát ke mně do učení. Moji rodiče? Kdo ví, jak to s nimi bylo? Co když jsem původem z nějakého paláce? Ty určitě. Stávají se všelijaké případy. Snad bys nechtěl zapřít svého otce a svou matku? Ale já ti vyčistím hlavu. Popadni jehlu a dej se do práce, ty princi. S Labakanem to pan mistr neměl vůbec snadné. Ještě, že měl svou dceru, Fatimu. Uměla rozptýlit jeho špatnou náladu, zahnat chmury z čela a pro malé a vystrašené učedníky v dílně byla pravým požehnáním. A co já? Víla? O mě ani slovo? Ach ano, málem bych zapomněl. No prosím, a pak mě má brát někdo vážně. Jako každé obydlí měl i dům mistra krejčího svého dobrého ducha. Mluví o mě, jako bych byla nějaký skřítek. Já jsem Víla, prosím pěkně, ale to je těžké, když je někdo neviditelný. Málo kdo má chuť poslouchat vaše rady a mnozí vám dávají najevo, že bez těla vlastně vůbec neexistujete. Teď jde o Labakana, Vílo.
Myslíš, že si vzal mistrova slova k srdci? To sotva. Tak co bude, Labakane, když se dáš do práce? Neměl si na něj křičet, tatínku. Nejspíš se urazil. A teď, aby si ho udobřil. Já, abych ho udobřoval? Mám to zapotřebí, propustím ho a hotovo. Kdyby se vzal druhého takového tovaryše? A zvlášť teď, když máš zakázku od samotného sultánova bratrance. Ani mi o ní nemluv. Ráno má být kabát hotov a rukávy jsou sotva nastříhané. Jen na to pomyslím, krev se mi zase hrne do hlavy. Uvidíš, že to dáme do pořádku. Labakane, slyšíš mě? Neslyším. Tvůj mistr ti chce něco říct. Co bych mu řekl, to by si za svůj turban určitě nedal. Ale tatínku, jen hezky po dobré. Radši si překousnu jazyk. Nezapomeň na kabát. Romský kabát. Labakane, dej se do práce, nebo bude zle. Vůbec nic neslyší. Na mou duši zabít ho je málo. Tatínku. Prosím tě, Labakane. Teď jsem něco jakoby zaslechl. Ale ještě dlouho musel mistr Labakana prosit a přemlouvat, dokonce i zlaťák navíc slíbil, než se mládenec laskavě uvolil pokračovat v práci. Sláva, už šije. Zaplať pánbu, zatracený Labakan. Hej, učedníci, podejte mi nůžky. Takhle se mi líbí nejvíc. Pořádnou jehlu, tuhle nechci. Takové kopyto dejte ševci. Nemůžu se na něj vynadívat. Teď mastek a stehovací nitě. Hněte sebou, hbitě. Na prince by ho byla věčná škoda. A ticho, nemluvit. Při práci chci mít klid. Čelo máš celé spocené, Labakane, utřutí ho svým kapesníčkem. Nepřekážet z cesty. Jako krejčí je úžasný. Když šije, tváře mu z růžový, oči zajiskří. Celý je jako vyměněný. To děvče ho miluje. Tady končí hra, Labakane. Kde pak Labakan? Je jako u vytržení. Fatimu i s jejím šátečkem odstrčil div, že neupadla. Ten hoch nezná míru. Při práci zapomene na bratra a když nešije, tak na okolí taky nemyslí. Jenom na sebe. Ne, takový si tvou lásku nezaslouží, Fatimo. Skočila bych pro něj třeba do ohně. To bys tomu dala. S vámi zamilovanými je těžké pořízení. Dílna dávno stichla, venku na obloze zářily hvězdy, ale Labakan stále seděl u svého stolu a neúnavně šil. Tak, ještě poslední sponu a je to. U proroka. Tenhle kabát se mi opravdu povedl. Ta fazóna, vypracování, detaily. Bylo v skutku nač se dívat. Plášť z měňavého hedvábí s růžovou počívkou byl celý pošit perlami, olemován zlatými a stříbrnými prýmky. Límec tvořila jemná krajka. Alespoň jednou, jedinkrát, kdybych si v něm mohl vyjít, do mešity přes půl města a pomaloučku zase zpátky. To by lidi koukali. Kvůli kabátu se do mešity nechodí. Mohl bych si ho aspoň zkusit. Raději ne, chlapče. Kdo ví, co by tě potom napadlo? Zrovna si ho obleču. No, vida padne jako ulitý. Pro boha, co má v úmyslu? Trochu se v něm projdu a než se mistr ráno vzbudí, zas ho vrátím. Lžeš sám sobě, ujedou ti nohy a nepostačíš se divit. Pyšně si vykračoval krejčovský tovaryš v kabátě pro sultánova bratrance. Ale ulice Alexandrie byly pusté. Neměl ho kdo obdivovat. A tak celou noc prochodil sem a tam, nikde ani živáčka. S ranním rozbřeskem zapomněl, že chtěl kabát vrátit a sotva se otevřely městské brány, zamířil pryč z města ven. Fatimo, kde je Labakan?
Asi ještě spí. Nespí, byl jsem se podívat. A po kabátu se slehla zem? Máš pravdu, policie je prázdná. Že je to zase nějaká z těch vašich hloupých her. Není, na mou duši. Chceš snad říct, že Labakan plášť ukradl a zmizel? To by neudělal. Já ti říkám, že udělal. Nevěřím. Mohli ho přepadnout lupiči. Kabát mu vzít a chudáka Labakana odvést si Bůh ví kam. Na co nepřijde, dívčí srdéčko? Ach, Vílo. Dobrá, Vílo, já jsem tak nešťastná. Pověz mi, kde je Labakan. Nejsem vševědoucí. Střežím tento dům a co se děje venku, o tom nemám zdání. Jistě ho postihlo něco hrozného. Ten si umí poradit i s vlastním svědomím. Svědomí má čisté. Svatá prostoto. Prosím tě, Vílo, najdi mi ho. Já, která nikdy neopustila tyto zdi, Jestli je v nebezpečí, pomoz mu. mám se pustit do světa? Nic ti nehrozí, jsi neviditelná. Musíš Labakana zachránit. Tak dobře, půjdu. Jak pořídím, to je ovšem jiná věc. Slunce nám pěkně připaluje. Neškodilo by trochu stínu, co říkáš, Ari? Jako vždycky se mnou souhlasíš. A vida, hostinec. No, jsme sice zvyklí na lepší, ale máme na vybranou. Správně, Ari, nemáme. Račte dál, vzácný pane, sám Mohamed vás zavedl rovnou ke mně. Jídlo máme teplé, nápoje studené, pokoje vyvětrané, jsme prvotřídní podnik. Ze všeho nejdřív se postarej o mého koně. Koníček se bude mít jako v ráji. Zatím se posaďte uvnitř. Hned jsem u vás. Mluvka jeden. Ale má tu čisto a z kuchyně to pěkně voní. Hej, hospodo, je tu někdo? Hostinský přijde za chvíli. Pojď a přisedni si. Já jsem Omar. Já Labakan, Kam cestuješ, Labakane? ale jen tak pro své potěšení. Počasí se vydařilo, jde se dobře až na ten prach. Snad nechceš říct, že cestuješ pěšky. Co pak ty nemáš koně? Jo, měl jsem koně. A jakého? Z nejlepšího arabského chovu. Co se mu stalo? Byli jsme přepadeni. Ano, přepadeni. Ne. Přišel jsem úplně o všechno. Zbyl mi jen tenhle kabát. Ovšem, jak vidíš, kapsy jsou prázdné. Ještě, že si zachránil holý život. Mohlo to dopadnout hůř. Udělej mi tedy radost a buď mým hostem. S největším potěšením, Omare. O, 2 velmoži pod mou střechou, to mám dnes štěstí. Vítám vás, pane, úctivá poklona. Přines jídlo a něco k pití. A pošli podomka, ať mi vyčistí boty. Poslyš, hostinský, nevěděl bys o nějakém koni tady pro přítele? O jednom bych věděl, pane, stojí tamhle, ve dvoře. Na té herce, milý Labakane, daleko nedojedeš. Jsou jí vidět všechna žebra, hřívu má vypelíchanou. Na tu si nesednu ani za nic. Lepší špatný kůň než žádný. To máte pravdu, pane, zvlášť když tu široko daleko jiný není a musím se ho zastat. Murva na to sice nevypadá, ale má výdrž, jenom nerád se s ním budu loučit. Však za něj dostaneš slušnou cenu. Jo? Běž vyčistit postroje a Labakanovi boty vem sebou. Botičky budou jako z cukru, račte se spolehnout a koně vám vystrojím jako na veselku. Šibal jeden. Nejspíš je rád, že se herky zbaví. V družném hovoru a nad plnými talíři uběhl Omarovi a Labakanovi zbytek dne. Večer už nestálo za to vydávat se na cestu. Hostinský jim připravil pokoj a mládenci ulehli. Až budu svému otci vyprávět, v jaké posteli jsem spal, určitě mi neuvěří. Už zítra ho spatřím. Představ si, Labakane, neviděl jsem ho 21 let. Celý svůj život. Jak je to možné? Mohu ti důvěřovat? Jako sobě, Omare. Jsem chráněnec Elfiho Beje. Samotného paši káhirského? Budiš mu země lehká. Byl to dobrý člověk a vzorně se o mne staral. Než zemřel, řekl mi všechno o mém původu. I to, co se stane právě zítra. Nenapínej mě. Je to dlouhé vyprávění. Ale nejdřív ti musím povědět, co bylo před 21 lety. Tehdy byla bouřlivá noc. Vítr vál písek z poušti až k sultánskému paláci, kde na svém loži odpočívala mladá sultánka. 21 let. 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 21
Vedle ní v kolébce spalo nemluvně. 4 chůvy střežili každé hnutí jeho něžné tvářičky. V tom se sultánka s výkřikem probudila. Stalo se něco, má drahá? Už po 3. se mi zjevil prorok a řekl, že náš syn, náš malý Omar, musí i hned pryč. Byl to jen sen, má choti. Ale tak živý. Nevěřím na sny. Jestliže princ zůstane v paláci, trůnu se prý nedožije. Ach muži, kdo může trpět víc než matka vzdáli se svého dítěte? Ale pro jeho život udělám cokoliv. I já, má drahá. Poslechnu tě tedy. A tak musel princ až do dne dospělosti z domu. Sultán ho svěřil do výchovy svému nejlepšímu příteli. Náš osud je tak podobný. Ty jsi taky nepoznal rodiče? Poznal, nepoznal, co na tom záleží. Ale povídej, Omare, jak to bylo dál? Omar se domníval, že našel v Labakanovi skutečného přítele. Prozradil mu o sobě téměř vše. Labakan užasl. Vždyť na Omara čekali v paláci samotného sultána. Ještě jeden den. Jeden předlouhý den. Ani nevíš, můj choti, jak se na Omara těším. Buď Aláh pochválen, že jsme se dočkali. Jen aby se mu nestalo nic zlého. Co by se ještě mohlo stát? Nehněvej se, ale opět jsem měla sen. Uváděl si Omara na trůn a... Sám pojedu Omarovi vstříc až ke sloupu El Sarujah a v pořádku ho přivedu domů. Děkuji ti, můj drahý. Vida, konečně jsem ho našla. Pohleď, tuto dýku jsem dostal do kolébky. Patří mému otci a podle ní mě pozná. Pěkná dýka, zlatem a perletí vykládaná, ale pro zručného zbrojíře by nebylo těžké ji napodobit. Dýka není to hlavní. A co? Heslo. Na smrtelné posteli mi je Elfi Bey prozradil. Znám ho jenom já a můj otec. A jaké je to heslo? To neprozradím nikomu, Labakane. Nesmím. A teď už mě nech spát. Ke sloupu El Sarujah, kde se s otcem sejdu, je ještě dlouhá cesta. Rád bych jel s tebou, Omare. Tvůj Murva by Arimu nestačil. Ale s radostí tě uvítám kdykoliv později. A teď už dobrou noc, Labakane. No prosím, dostal jsi pozvání k sultánovi? Štěstí máš víc než rozumu. Vidíš-li své štěstí jen v tom, vyhřívat se v panské přízni? Fatima by princem jistě nepordla. A Omar? Jaký je mezi námi rozdíl? Kdyby nás dva jeho otec postavil vedle sebe, jistě by nevěděl, pro kterého se rozhodnout. Dýku si dal pod polštář. Stačilo by... Labakane! Nejsem vrah. Vrať ten nůž. Znát tak heslo. To heslo. Jsem ten, kterého očekáváš. Ano, to je ono, heslo. Určitě. Co chceš dělat, Labakane? S Bohem. Tvoji dýku, Omare, si vezmu sebou. A taky Ariho. Murva ti postačí. Už nemáš kam spěchat. Labakan se vyhoupl na Omarova Ariho a uháněl směrem k proslulému sloupu El Sarujah. Omare, vstávej! Nechte mě spát. Vždyť je noc. Pospěš si, jinak je vše ztraceno. O čem to mluvíš? A kdo jsi? Nevidím tě. Ale na tom nesejde. Rychle se obleč, zaplať hostinskému a ať už si na cestě. Kde je Labakan? Ani jsme se nerozloučili. Však se ještě setkáte, ale nevím, zda tě to potěší. A kde je Ari? Na otázky teď není hodná chvíle. Oklamal mě. Zradil. Neměl být tak důvěřivý. A nejhorší je, že zná heslo. Neprozradil jsem mu je. Ale prozradil ze sna. Allah. To, že jsem udělal.
Labakan si na ohnivém oři připadal jako pravý princ. Jako Omar. Jehož roli se chystal hrát. Jak jednoduché. Řeknu jednu větu a usednu rovnou na sultánský trůn. Jel celý den a když se slunce začalo chýlit k západu, spatřil v dálce sloup. El Sarujah. Jsem u cíle. Zvolni, Ari. Musím se připravit. Mé srdce, učiš se. Vidím stepilého mladíka a míří rovnou ke mně. Takové přivítání si dám líbit. Teď, abych něco nepopletl. Jsem ten, kterého očekáváš. Díky Bohu. Buď prorok pochválen, že nám tě zachoval. Otče. Můj synu, konečně jsme se setkali. Před dlouhá léta jsem čekal na tuto chvíli. Zde je tvá dýka. Opatroval jsem ji jako poklad. Pospěšme do paláce. Tvá matka se tě už nemůže dočkat. Byla už černá tma, když průvod dorazil až k sultánskému sídlu. V celém paláci hořelo nespočet světel a ta ozařovala trůn z ryzího zlata, na němž seděla panovnice pod baldachínem z rudého hedváví. Osuš slzy, drahá, a pohlédni na svého syna. Dovol, matko, abych políbil lem tvého roucha. Nebesa boží, to není on. Jakže? Tohle není Omar. Není to tvář, kterou mi prorok ukázal ve snu. Přinesl dýku a znal heslo. Ať je to, kdo je, můj Omar to není. Pravím, že je. A co řeknu, to platí. Jdeme do hodovní síně. Na stolech byly přichystány nejvzácnější lahůdky a sluhové přinášeli stále nové a nové mísy. Hosté se živě bavili, sultán připíjel na zdraví svého syna, jen panovnice seděla jako bezducha a potají utírala slzy. Hej, přátelé, radujme se. Oslavme nejšťastnější den mého života. Puste mě, musím mluvit se sultánem. Mám důležité poselství. Co se to děje? Ten hlas protknul mé srdce jako šíp a probudil je k životu. Pusťte ho! Kdo jsi? A co tu chceš? Jsem ten, kterého očekáváš. Omar, můj Omar. Ten, kterého jsem očekával, sedí zde po mém boku. Labakan, ten zrádce. Otče, zastaň se mě. Vzal mi dýku a zradil mé přátelství. To není pravda. Buďte ticho, oba. Snad nechceš dopustit, aby na trůn usedl falešný princ. Navrhni zkoušku, paní. Hlas z nebe? Nejsem z nebe, jsem dobrá víla. Když mi nevěříš, můj drahý, nechť rozhodnou sama nebesa. Ať ti dva o trůn soutěží, Bůh bude jistě na straně práva. To zní rozumně. Ať se bijí. Ne, to ne. Ale ano, zápolit o svou čest, to je to pravé. Souboj není třeba, navrhni jinou zkoušku, paní, třeba zkoušku v šití. Cože? Ničemu se nediv, chceš-li, aby se vše v dobré obrátilo. S šavlí si poradí každý voják. To není vhodná zkouška. Tak budou vrhat oštěpem. Házet se naučí kdejaký malý kluk. Máš tedy jiný návrh? Ovšem, drahý. Slyšte mé rozhodnutí. Ať každý z těch dvou ušije kaftan a kalhoty. Co je to za nápad? Podle toho chceš poznat prince? Neboj se, otče. To není těžká zkouška. Ne, to ne. Krotil jsem koně, oháněl jsem meče. Ticho! Paní rozhodla. Dejte se do práce. Tři dny a 3 noci se z komnat, kde pobývali Omar a Labakan, neozval ani hlásek. 3. dne se dveře otevřely. Tak ukaž, chlapče, pochlup se. Na první pohled skvostná práce. Co říkáš, má drahá? Připouštím. Ale podívej, co nese můj Omar.
Co to má být? Tohle, že je kaftan? Tenhle chumel hedvábí, že jsou kalhoty? Vyhrál jsem. Vyhrál. Nevyhrál. To se opovažuje. Vidět mě nemůžeš, sultáne, ale slyšíš můj hlas. A ten se ptá, proč by měl princ umět šít? To je pravda. Proč by to měl umět? Jsem dobrá víla. To já navedla tvou paní připravit tuhle zkoušku. Toto je Omar, pravý princ. A ten, co se za něj vydával, je krejčí. A proto umí šít. Ničemu nerozumím. Jaký krejčí, jaká víla? Abys neměl nejmenších pochyb, připravila jsem malé kouzlo. Zde jsou 2 skříňky. Opravdu. Před chvílí tu nic nebylo. Na první je napsáno štěstí a bohatství. Na druhé čest a sláva. Každou z nich může otevřít jen ten, komu je určena. Která je pro mě? Můžeš si vybrat. Co se ctí, když nejsou peníze? Volím štěstí a bohatství. A ty, Omare? Štěstí je vratké a bohatství nejisté. Čest mi nemůže vzít nikdo, pokud se jí nevzdám sám. Volím druhou skříňku. Víka odskočila sama od sebe. Podvedla jsi mě, vílo. Je tu jenom jehla a niť. V mé skříňce je zlatá korunka a žezlo. Ještě váháš, drahý, který z těch 2 je tvůj syn? Stal jsem se obětí zločinu. Oklamal si mě. Ty, kterému jsem otevřel svou otcovskou náruč. A za to budeš potrestán. Milost! Milost, sultáne! Odveďte ho do vězení. Pěkně si mi pomohla, vílo. Místo, abych seděl na zlatém trůně, třesu se o holý život. Co pak nemám právo na štěstí? Máš, ale na své, ne na cizí. Bylo ti zle v krejčovské dílně? To ten zpropadený kabát. Chtěl jsem všechno a nemám nic. A za chvíli budu mít ještě míň. Nevážil jsem si svého mistra. Za rodiče jsem se styděl. A Fatima? Stále ji mám před očima. Sám nevím, co jsem hledal ve světě za štěstí. Když ona je tím pravým pokladem. Vidíš, vidíš. Musel si dopadnout až na dno. Kdybych měl alespoň trochu času napravit své chyby. Otče, jak mám naložit s člověkem, který mě zradil? Jeho život náleží tobě, Omare. Stane se, jak rozhodneš. Nezaslouží si žádnou schovívavost. A já tě přesto o ní prosím. Než rozhodneš, vzpomeň si na svůj znak, Omare. Je v něm vepsáno vždy věrný příteli a velkodušný k nepříteli. Sám si ta slova zvolil. A zachovám se podle nich. Odpustím Labakanovi a propustím ho v milosti. Sejde-li však z dobré cesty, spravedlnost si ho najde. Toho nechť je pamětliv. Bude z tebe velký panovník, můj synu. Tatínku, Labakan se vrátil. Kdože se vrátil? Já, pane mistře. Labakan, váš tovariš. Žádného takového neznám. Vzpomeňte si. Co říká? Já nic neslyším. Pane mistr, vezměte mě zase do práce. Prosím vás. Labakan! Do práce tebe? Ty lháři, zloději, podvodníku! Tatínku. Jen ho nech, má pravdu. Kde mám metr? Tady, pane mistr. A nešetřete mě. Ne, tatínku, to nesmíš. Co bych nesměl?
vem si metr a ať už sedíš a šiješ, Labakane, nebo bude zle. Tatínku. A ze všeho nejdřív se pusť do nového kabátu pro sultánova bratrance. Mistříčku zlatý, nikdy vám to nezapomenu. Ale no. Hej, učedníci, jehlu, nůžky, nitě, hněte sebou, hubitě. A zase všechno jako dřív. Ne, pěknější. Nechceš mi otřít čelo, Fatimo? Jak si přejete, veličenstvo? A jaké pak já jsem veličenstvo? Od jak živa a navždycky. Jen a jen krejčí. Už nikdy, princ? Ani za nic. To jsem ráda. Stejně bych žádného nechtěla. A krejčího? No, podle toho, kterého. Věděl bych o jednom. Jenže je dočista chudý. Krom ostudy si ze světa nic nepřinesl. A co mu je skřínka? Víla. Dobrá víla se vrátila. Ani nevím, jak ti za všechno poděkovat. Ve skřínce je jen jehla a niť. Myslíš? Otevři ji a uvidíme. Souká se z ní hedvábí. Brokát, krajky, perly a nitě nevídaných barev. Všechny tyhle poklady však potřebují šikovné prsty. Ty já mám. Vím, Labakane. Ale pamatuj si, napadne-li tě ještě jednou, že k bohatství se dá přijít jinak než poctivou prací, víko se zaklapne a víckrát neotevře. Brzy se konala slavná svatba. Nevěsta Fatima měla nádherné šaty z hedvábí, krajek, perel a nití nevídaných barev, které jí s láskou ušil sám ženich Labakan. Nyní už krejčovský mistr z Alexandrie.